Výběr správných lyžáků není jednoduchá věc. Jmenuji se Aleš a ve Skimax Store mám mimo jiné na starosti poradenství s výběrem lyžáků. Je několik zásadních parametrů, které od vás při výběru lyžařské boty potřebujeme vědět. Za prvé, vaše pohlaví. Jsou totiž základní rozdíly mezi pánskou a dámskou nohou, taktéž i lyžákou. Za druhé, jak lyžujete. Je potřeba zjistit, zda jste sportovní či rekreační lyžař. Za třetí, výkon versus pohodlí. Za čtvrté, kde lyžujete. Zda na sjezdovce či ve volném terénu. U výběru lyžáky je u vás samozřejmě taktéž důležitá i vaše váha. Za šesté, vaše citlivost na chlad. Při zvýšené citlivosti na chlad lze taktéž vybírat z extrémně zateplených lyžařských bot. Za sedmé, cena. Jakou finální částku chcete do nákupu lyžařské boty investovat? Ještě je důležité, aby tvrdost vaší lyžáky odpovídala tvrdosti vaší lyži. Po zjištění těchto dat přichází na řadu zcela zásadní část, a tou je diagnostika vašeho chodidla. Bez kvalitní diagnostiky je výběr lyžařské boty zcela nemožný. Diagnostika nám zjistí tyto přesné údaje. Za prvé, přesnou délku vašeho chodidla. Za druhé, přesnou šířku vašeho chodidla. Za třetí, stavbu vaší klenby. Dále pak při diagnostice vizuálně zjistíme individuální specifikaci vašeho chodidla. Stav vašeho kotníku, vybočené palce, výrůstky na nohách, stavba vašeho lýtka. Všechna tyto měření a pozorování nám pomůžou s dalším výběrem. Jakožto poradci musíme pracovat s dalšími nezbytnými parametry. Za prvé, Flex Index. Tento index vyhodnocujeme na základě vaší váhy, dynamiky vaší jízdy a požadovaného výkonu. Za druhé, šířka skeletu vaší lyžařské boty. Na základě diagnostiky vašeho chodidla vám vybereme tu správnou šířku vaší lyžařské boty. Za třetí, šířka komínu vaší lyžařské boty. Tu vyhodnocujeme po vizuální kontrole šířky vašeho lýtka. Po dokončení všech dotazů a analýz přichází z naší strany výběr správné lyžařské obuvi pro vás. Až si vyberete, je řada na vás. Nové zakoupené lyžařské boty u nás ve Skimax Stores otestujete na svahu. Pokud zjistíte, že je ještě cokoliv potřeba doladit s vaší botou, doladíme vám to v našem bootfittingovém centru zcela zdarma. Vybírejte vždy tam, kde mají co nejširší výběr lyžařských bot a specialistů na bootfitting. Ve Skimax Stores máme v nabídce 8 světových značek. Umíme vám taky nabídnout celou řadu úprav vaší lyžařské boty. Budeme se na vás těšit v naší prodejně Skimax Store.